Zdravíme vás u dalších prázdninových androidovek. Jo, aha, on už je říjen. V poslední verzi Google aplikace se objevil nový schovaný vyhledávací widget. Novinka se nazývá Google Bar a oproti klasickému vyhledávacímu widgetu, který máme v telefonech nyní, se liší tím, že bude upravovat. Verze by měla být dostupná již brzy. Společnost Broadcom oznámila nový GPS chip, který vylepší přesnost dnešních průměrných 5 metrů na 30 cm. Měly by se objevit v telefonech již příští rok. Google v Česku spustil dvě nové služby. Letenky a destinace jsou určeny hlavně pro cestování a dovolenou. Obě novinky jsou dostupné v českém jazyce. Společnost Google se svůj operační systém Android 8 Oreo snaží podporovat co nejvíce. Takže v budoucnu uvidíme Android 8 na HTC, Huawei, LG, Samsung a dokonce i Sony. Originální strategická hra. Jak už z názvu hry vyplývá, budete stavět vlastní hrad. Hrad, který vám pomůže bránit se před hordami monster, které se vám budou snažit zničit vesničku. Za zabíjení monster získáváte peníze, za které si potom vylepšujete hrad a kupujete nové updaty. Do svého hradu budete vkládat hrdiny. Každý hrdina má svou vlastní speciální schopnost. Ať už vyvolá voudřího golema, anebo sešle sněhovou koule, tak má vlastní strategickou funkci, která je důležitá pro ubránění hradu. Také před hrad stavíte obranné věže, například mrazící věž, anebo malého červíka, který podkopává půdu a tím zraňuje nepřítele. No prostě obranných způsobů tady máte spoustu. Jsou tady ještě útěšníci, superhrdinové golemové a dokonce i draci. Hra vás rozhodně zabaví na hodně dlouhý čas. Kort po novém updateu, kde přidal útok na pevnosti, které potom můžete zabrat a vydělávat z nich peníze. Také tu máte režim peklo, kde na vás neustále chodí hordiné přátel. Hra nabízí ještě spoustu dobrých mechanik a proto ji rozhodně doporučuju. Hra je zdarma a můžete ji vyzkoušet již teď. Ukažte své inženýrské dovednosti v puzzle hře Build It Bridge. Během fáze stavby mostu se hra prezentuje s jednoduchou 2D grafikou. Tady vybíráte ty nejkvalitnější materiály pro váš most a spojujete body, abyste vytvořili ty nejodolnější mosty, jaký dokážete. Ale nebojte se taky experimentovat. Něco může vypadat bláznivě, ale přesto to bude fungovat. Budete stavět mosty pro osobní i nákladní auta, autobusy a někdy dokonce i pro monster trucky. Až budete hotoví s konstrukcí, přepněte se do skvěle vypadajícího 3D režimu a sledujte, jak auta projíždějí vaším mostem. Bude to držet, nebo to skončí s pádem do řeky. Kromě normálního módu hra nabízí taky odlehčený easy mod, který je zaměřený na kreativitu a improvizaci. Bohužel easy mod si musíte dokoupit. S 30 úrovněmi a skrytými bonusy se nudit nebudete. A pokud už bude něco moc těžké, tak použijte nápovědu, abyste se dostali dál. Věřte mi, že 30. úroveň už není tak jednoduchá. Takže Build a Bridge je hra s pěknou art grafikou a realistickým fyzikálním enginem. Hra může být taky skvělou odrágovačkou. Konec domácím úkolům z matematiky s novou chytrou apkou. Aplikace Fotomat vypočítá jakýkoliv příklad a toho stačí jen vyfotit. Zvládá rovnice, mnohočleny, grafy a spoustu dalších věcí. Ale co je na tom všem nejlepší, je to, že dokonce sama ukáže i postup. Dokáže přečíst i rukopis, teda pokud to nenačmáráte tak hrozně jako já. V
dnešní hrou týdne je Unicorn Evolution a už teď můžete hlasovat mezi hrami Bit Wars, Gardenscapes a nebo Bowmasters. Jestli hledáte hru, u které strávíte hodiny a hodiny času pouze klikání, tak je Unicorn Evolution skvělá volba. Smile! Yeah! Pink fluffy unicorns. Cílem hry je vyšlechtit co nejvyšší vývojový stupeň jednorožců. Ze začátku máte jenom podniky. Pokud máte dva kusy od jednoho druhu, můžete se pustit do šlechtění. To totiž spočívá jenom v tom, že přesunete jednoho podniku na druhého a máte jednorožce. Postupem času získáte divnější a divnější druhy jednorožců, které se liší počtem očí, končetin anebo například velikostí. Čím vývojově dokonalější jednorožce máte, tím jsou větší a potřebují stále více a více prostoru. Abyste se nenudili, přijali vývojáři i speciální jednorožce z Marsu, které můžete šlechtit stejně jako ty pozemské. Později dostanete i něco jako boha jednorožců, který zlepšuje produkci pozemských jednorožců. Pak vám hra nabídne začít od znova s tím, že dostanete nějaké diamanty navíc. Za ty se dají kupovat vylepšení a taky čepice pro nosorožce. Cílem hry je doplnit Unicorn Pedii. Unicorn Evolution je už několikátá kopie Cow Evolution od Tubbs Games. Vznikla taky Goat Evolution, Chameleon Evolution, Birds Evolution, Platypus Evolution a mnohem víc. Takže pokud nemáte rádi jednorožce, stačí si vybrat. Unicorn Evolution je taková ta hra, kterou si můžete zahrát, když nemáte moc času. Takže určitě nějakou Evolution od Tubbs Games zkuste. Díky za zhlédnutí dnešních androidek, můžete dát like, napsat nějaký komentář nebo video sdílet. Zase někdy příště, čau čau. Tak na shledanou, no.